Tak přátelé, energie s námi, jsme na místě, kde se setkáme Bubákem. Ten už nám volal, že má složeno a že už valí za námi. Takže traktorová cesta je u konce a teď už bude záležet na Bubákovi, který mu tím budeme vděčit a určitě až přijede a tak si boxera bude moct projet a bude si s ním moct udělat nějaký kilometry, protože on bude mít na tom taky svůj podíl viny, že se to autíčko dá zase zpátky do pohybu. Takže tady vám můžu třeba ukázat i trošičku, co se týče, tady máte elektroměr a samý další věci, které jsou zde potřeba. No. Tadyhle do bufíku se tankuje nafta, měnič a ještě vám udělám nějaký video přímo v Olomouci, až už tam bude baterka a až už se bude moct s autíčkem hejbat. Takže tady vidíte pravou volant, takže jak je potřeba. Tady se ukazujou vlastně procenta, kolik má baterka, jestli jete dopředu nebo dozadu a tak dále a tak dále. Takže no a je to udělané na 9 míst, nechali jsme tam 6 a bude se dělat za to ležení, tak aby tam byl plac. Ještě tady bych sem chtěl jako malou kuchyňskou linku, jenom trošičku něco, nějakou rychlovarku, něco prostě na ohřátí, ale my nechceme turistovat tak, že by jsme zajeli přímo do lesa, protože tím, že jsme ze Šumavy, tak les máme, takže jako opravdu jako nezajedeme si někam najíst a pak třeba zase někam popojedeme, ráno, večer si něco namažete, tak jakoby rozumně. Takže toť vozidlo tohoto charakteru a uvidíme, co bude dál. Klíček mu tady necháme. A